Tohle je schématická mapa kontinentální Evropy. Zajímavé je, že když se pokusíme obarvit státy tak, aby žádné dva stejně obarvené nesusedly hranou, vystačí nám čtyři barvy: modrá, červená, žlutá a zelená. A není to jenom záležitost Evropy. Stejně můžeme obarvit třeba Spojené státy, Jižní Ameriku, Afriku, ale. Platí to obecně? Vystačí nám čtyři barvy na jakkoliv bláznivou mapu si vymyslíme složenou ze souvislých oblastí? Je to tak, ale historický vývoj této otázky byl trochu krkolomný. Dlouho to byl otevřený matematický problém, a nakonec byl v 70. letech minulého století pokořen za pomoci výpočetní síly. To vyvolalo určitou vlnu kontroverze. Měli bychom věřit počítačům? Co když story udělal ve výpočtu chybu a my ji ani nemůžeme zkontrolovat? Postupem času jsme si ale zvykli na to, že jsou počítače mnohem spolehlivější než my sami, takže se i počítačový důkaz věty o čtyřech barvách časem začal považovat za platný a už se tomu problému nevěnuje taková pozornost. Snad proto se ani příliš neví, že byl později objeven v celku elegantní důkaz toho tvrzení který výpočetní sílu nepotřebuje. Je tak jednoduchý, že si jej celý předvedeme v tomto videu. Jdeme na to. Jako první se podíváme na pomocné tvrzení. V každé mapě se dá najít nějaká oblast, která má pět sousedů nebo méně. Třeba tahle oblast má jedna, dva, tři, čtyři sousedy. Tohle tvrzení je poměrně známé, takže jestli tomu už věříte a chcete rovnou vidět důkaz věty o čtyřech barvách, můžete rovnou přeskočit na čas sedmi minut. Pro úplnost si zde toto pomocné tvrzení dokážeme. K důkazu se nám bude hodit se navěc podívat z pohledu teorie grafů. Do každé oblasti nakreslíme puntík, těm puntíkům říkáme vrcholy a dva vrcholy spojíme hranou pokud odpovídající oblasti sousedí. To se dá udělat tak, že se žádné dvě hrany nekříží a můžeme si všimnout, že nemá význam spojovat jednu dvojici vrcholu vícekrát. Tím jsme přiložili tvrzení na to, že v roviném grafu, to jsou ty, kde se nekříží hrany, se dá najít vrchol z pěti nebo méně sousedy. Budeme dokazovat tuto novou verzi pomocného tvrzení a původní mapu už nebudeme potřebovat. Vidíme, že hrany grafu opět v rovině vymezují oblasti, teď ale úplně jiné než ty původní. Těm novým oblastem budeme říkat stěny. O počtu vrcholů, hran a stěn v souvislých rovinných grafech platí tzv. Eulerova formule. Ta říká, že počet vrcholů V lze spočítat jako 1 plus počet hran H minus počet stěn S. Není těžké ověřit, že tahle formule platí. Začneme s tím, že platí pro graf o jednom vrcholu. Jeden vrchol se rovná 1 plus 0 hran minus 0 stěn. A jakýkoliv jiný souvislý graf pak můžeme sestrojit pomocí následujících dvou operací. Buď můžeme novou hranou připojit ke grafu nový vrchol a tím přibude jedna hrana a jeden vrchol. K oběma staranám rovnosti se tak přičte jednička a rovnost zůstane zachována. Nebo můžeme novou hranou spojit dva už existující vrcholy a tím vznikne nová stěna. Protože ale hrany přičítáme a stěny odčítáme, pravá starana se nezmění a rovnost nadále platí. Pomocí těchto dvou operací postavíme celý graf. Takže i nakonec bude identita splněna. V našem konkrétním případě je 8 rovno 1 plus 17 minus 10. Nyní v téhle identitě odhadneme počet stěn. Konkrétně napřed porovnáme dvojnásobek počtu hran a trojnásobek počtu stěn. 2H jednoduše počítá počet hran, když každou hranu zdvojíme. Teď si můžeme všimnout, že každá stěna okolo sebe má alespoň 3 hrany. Někdy jich může mít i víc, ale někdy dvě, protože mezi dvěma vrcholy vede vždycky jenom jedna hrana. Můžeme si tedy okolo každé stěny označit tři hrany a dohromady označíme 3S hran. Třeba u toho prostředního čtverce tak jedna hrana zůstane neoznačená. Z toho vyplývá, že dvě H, tedy všechny zdvojené hrany, je aspoň tolik co 3S, tedy ty označené hrany. Tento vzoreček upravíme do znění, že S není víc než dvě třetiny H. Protože v Eulerově vzorečku od počtu hran odčítáme méně než dvě třetiny tohoto počtu, určitě nám alespoň třetina hran zbude. Tím jsme se ve vzorečku zbavili stěn, už je nebudeme potřebovat. Z toho plyne, že počet vrcholů je ostře větší než třetina počtu hran či ekvivalentně 6V je ostře víc než 2H. Tentokrát ale dvojnásobek počtu hran interpretujeme jinak. Místo, abychom hrany rozdělili podélně, je tentokrát to rozdělíme příčně. Takže 2H teď počítá počet ocázků čouhajících z jednotlivých vrcholů. Vrcholů je celkem B. A dohromady z nich čouhá 2H hran, Což je ostremíň než šestinásobek počtu vrcholů. Když máme v vrcholů a ostremíň než šest dve konců, musí existovat aspoň jeden vrchol, ze kterého vychází ostry míň než šest hran. To znamená, že bude mít pět nebo méně sousedů. Dobrá, takže jsme si prozatím dokázali, že v každé mapě najdeme oblast s pěti nebo méně sousedy. Můžeme se konečně vrhnout na samotný důkaz věty o čtyřech barvách. Ten povedeme sporem. Představme si, že by věta o čtyřech barvách neplatila. V tom okamžiku musí existovat nejmenší protipříklad mapa s co nejméně oblastmi, která se čtyřmi barvami nedá obarvit. I v této mapě můžeme ale najít oblast, která má na nejvýš pět sousedů, jak jsme si ukázali před chvílí. Když tuhle oblast odebereme, bude mít zbývající mapka méně oblastí než nejmenší protipříklad, takže půjde obarvit čtyřmi barvami. K dosažení sporu zbývá najít obarvení původní mapy. Bude to spor s tím, že jsme si na začátku vzali protipříklad. V tomhle případě bylo do obarvení odebraného políčka jednoduché, protože mělo jenom tři sousedy. Když má políčko tři nebo méně sousedů, vždycky na ní nějaká ze čtyř barev zbude. Pro dokončení důkazu musíme ještě rozebrat případy, kdy mělo odebrané políčko čtyři nebo pět sousedů. Začneme s čtyřmi sousedy. Aby byl problém políčko doobarvit, musí mít jeho sousedi všechny čtyři barvy. Bez újmy na obecnosti v tomhle pořadí. V takovém případě se pokusíme některého souseda přebarvit, třeba modrou na zelenou. To nemusí být tak jednoduché, protože modré políčko už může sousedit s některými zelenými políčky. Musíme to proto udělat o něco chytřeji. Podíváme se na celou souvislou modrozelenou oblast, vycházející z tohoto políčka. Celé sousedství této oblasti tedy bude žluto-červené. A v této modrozelené oblasti prohodíme zelenou a modrou barvu. Tím máme stále korektní obarvení a prostředek můžeme obarvit na modro. Jediný zádrhel toho postupu je v tom, že ta modrozelená oblast může dosahovat až k protějšímu zelenému políčku. Potom sice stále můžeme provést přebarvení modré na zelenou, ale neuvolníme si modrou pro prostřední políčko. Nicméně, aby tenhle problém nastal, Musí existovat modoro-zelená cesta mezi modrým a zeleným políčkem. Tahle cesta může vést vrchem nebo spodem, ale v každém případě odděluje červené políčko od protějšího žlutého. Znamená to, že můžeme stejným postupem přebarvit červenou na žlutou bez obav, že by se přitom přebarvilo protější žluté políčko a prostředek nakonec obarvit červeně. Tím jsme vyřešili případ čtyř sousedů. Pět sousedů vyřešíme podobně. Abychom nemohli obarvit prostřední políčko rovnou, musí opět sousedit se všemi čtyřmi barvami. To znamená s jednou, dvakrát, dejme tomu s modrou. Tyhle dvě modré můžou být vedle sebe nebo objedna jedna od sebe. Kdyby měly být dál, budou objedna jedna od sebe zase z opačné strany. Začneme s případem, kdy jsou vedle sebe. Ostatní sousedy obarvíme třeba takto. Podobně jako u čtyř sousedů zkusíme přebarvit žlutou na protější modrou, abychom mohli obarvit prostředek žlutě. Že se to nepovede, znamená, že tu vede žluto-modrá spojnice mezi žlutým políčkem a aspoň jedním z modrých políček. Tak jako tak Odděluje tahle spojnice červené políčko od zeleného. Takže můžeme přebarvit zelené políčko na červeno a doprostřed dát zelenou. Zbývá případ, kdy jsou modrá políčka objedna od sebe. V tom případě zkusíme přebarvit červené políčko na žlutou nebo na zelenou. S tím, že bychom pak prostředek obarvili červeně. Pokud obě varianty selžou, musí existovat jak červeno-žlutá cesta, tak současně červeno-zelená cesta. Levá, červeno-žlutá cesta odděluje levé modré políčko od protějšího zeleného a podobně pravá, červeno-zelená cesta odděluje pravé modré políčko od protějšího žlutého. To znamená, že můžeme přebarvit levé modré políčko na zelenou, pravé na žlutou a prostředek pak obarvit na modro. Tím jsme rozebrali všechny případy a věta o čtyřech barvách je dokázána.